Dámy a pánové, já vás vítám u nového videa a dneska máme video ze hry Operační středisko. Máme tu dokonce už i taky na úvod i nějaký teda uvítání. Tady, že vítej v operačním středisku. Úkolem dispečingu záchranných složek je řešit tísňová volání s nutností pomoci a zajistit ochranu veřejnosti. Za tímto účelem stavíte stanice, vysíláte mnoho typů vozidel a vyškolený personál na různé mise. Takže... OK, dobře. Tak, další. Koukám, že tu máme i nějaký tutoriál. Co se stane, ten tutoriál? Jo. Já bych teda chtěl, že... Ano, máme tu konce i nějaké denní přihlášení. Boom, paráda. A máme tu dokonce i nějaké úkoly, takže ty úkoly si teda... Jo, jasně všechny. Dobře, získejte 19 000 kreditů, dokončíte 20 misí, jo. No, my se zaměříme na mise začátečník, čili postavte tento počet malých stanic libovolného typu. Dobré, tak. Já bych asi strategicky si teda vybral nějaký místo. Se podívám, že... Jo, to je koukám, že reálná? Ok, to je reálná mapa, dobře. Tak, já teda nevím. Jsou České Budějovice, Brno úplně... v Brně úplně nevím, jestli by se mi ta Brno úplně jako chtělo. Úplně jako nevím. Tak. No, já bych teda zkusil začít třeba Prahou, jo, já bych řekl, že začít Prahou bude takový, si myslím, že asi i možná jednodušší. Tak, já se podívám, co tady můžeme jako mít teda za nějaký ty, jasně. Jo, tak, ty jsou různě, to asi úplně ne. Jo, Břevno, v Košíře, Vyšehrad. Jsou Hradčany. OK. Dobře. Hradčany. Jsou tak nějaký policajti. Tak. Tak. Petřiny? Jmenuje se tak? Jo. Já bych začal tím, že bych teda začal na Petřinách, což mi přijde takový, že... Začneme tady, jo, tak. Samozřejmě toto bych teda chtěl dělat komplet podle reality, takže názvy stanic podle reality, i ty vozidla bych tam chtěl dělat podle reality. Většinu tu budu brát ze strany jakýkoliv technika IZS, což tam najdete všechnu možnou techniku, co tady v Česku máme. Většinou tam najdete i ty auta, třeba, když tam Petřiny, tam si třeba zase Petřiny, tak tam je vyrušený vozidla, co tam mám. Pak třeba, že budu něco brát i z AI, takže AI se spíš zkusím teda, aby se zaměřilo na, jak jsem teda říkal, už teda na ty stránky. Posledně teda novou budovu. Tak si posuneme na toto, ty budovy, já bych dal malou. Teď mám přece vždycky to zvětšit. Tak. Tady máme i název. Vybereme teda tu slabší cisternu, jelikož to děláme podle reality a tam je slabší cisterna. Samozřejmě pokud byste tam někdo bydlel, tak samozřejmě dejte mi, budu rád, když mi teda nějak jako řeknete, co tam je jako reálně za techniku, budu moc rád a taky si to hrozně rád jako i pak i opravím, jo. Prostě mě jde o to, aby to bylo full jako podle reality, takže pokud bydlíte někdo v Petře, nebo to máte kousek, nebo bydlíte někde v okolí a víte, co myslí za techniku, samozřejmě určitě rád bych byl, kdybyste mi řekli, co tam myslí za techniku a já to pak samozřejmě teda přeopravím. Tak a máme teda posadit svoji první stanici. Tak, to mě jasně, hořící automobil. Přírodní památek, no.
to vyřešíme pozici. Já si teďka teda najdu reálné pojmenování teda vozidel. A za chvilku jsem teda tu. Tak, jsem zpátky, dokonce můžete i vidět reálné vlastně i ne reálné, celkem podobné reálné pojmenování. Minimálně mi teda jde hlavně o tady toto, že je to Scania, jo, že to je CAS 20 a že ta type toho je, že to je truck. No, já tam teda uložit. Dáme přiřadit personál, tam máme samozřejmě nějaký personál, to má jako jak s tím jezdit. Tak, pak dáme sem, pak tu. A tu teda si vlastně můžeme vybrat spoustu vozidel. Já jsem si teda poradil s pár lidma, bo oni to jsou celkem blízcí přátelé a mi řekli vlastně, že tady to asi hlavně tyto dva lidi mají celkem dobrý pity. Tak to si samozřejmě teda dáme. Teďka trojka, jo, paráda. Tady vidíte, že můžete vidět vlastně tu techniku, jo. Tady třeba, jestli nejdeme, že největší je třeba 26, tak víte, že tu má 26 aut. To je nic, hustý, no. No, každopádně, já si to ještě zjistím, co tam patří přesně za model toho auta a tak jsem zpátky, bylo to celkem jednoduché, já jsem si vlastně zjistil, že tam patří to, protože máte vlastně dva druhý, tady to máte žlutý nebo bílý, no teda patří bílý, takže dáme bílý, no. Každopádně, já teda pošlu auto na výjezd teda úplně první nějaký mise, pak si to rovnou rozšíříme, za 10 000 kreditů koupíme druhou casku, 20 taky, ať máme dvě požární auta a taky dneska něco vůbec dokážeme, protože tak zase dáme uložit, jo, tak nedáme. Tak, teďka se pojmenovali dáme uložit. Dáme zase přiřadit personál, což je teda, že dáme tady dalších těchto 5 lidí. Tak, dáme se teda nějaký obrázek. Tak, zase tady tohle borca. Zajímavá má teda jednu z nejlepších grafik. Tak, toto vozidlo. A my to můžeme dát na výjezd padnutá branka, takže máme už teda pokrytý 2 mise. Paráda. No, každopádně, tu ještě máme teda nějaký rozšíření, že si můžeme dát rozšíření záchranné služby, záchranný útvar, což teda nemůžeme, máme bohužel malou stanici, ta se dá pak vylepšit za 25 000 kreditů, což teďka úplně teda nebudu. Pak tu máme rozšíření vyprošovacích prací, což není, vodní záchranná služba, letiště, prodloužení čerpadla, železnice a tak dále. Máte pak nějaký kontejner, takže no. Pak to máme komplex budovy. To upřímně nevím, co je, takže to si pak ještě tak zjistíme. Skladování. Jo, to taky nevím, co je. Pak to máme specializace, takže si můžeme dát, že to pak třeba budeme chtít třeba speciálně, nevím, specializaci třeba na vyprošování prací, ale tak, nebo vyprošovací práce, a to si myslím, že je teda ještě jako celkem dlouhá. No, každopádně, tady máme tady nějaký úkoly. Tento úkol máme splněn. Pak tu dokončíte jednu misi, takže to za chvilku mít budem. Si myslím, že nebude teda ani chvilku. Teďka teda za začátku budeme ho muset trošku čekat. Tak, koukám, že paráda, mise jsem krásně dokončil, mise se dát další úkol. A to je dokončit počet misí přesně 1 a to máme. Vylepšit tento počet stanic, dobře. My jsme ji teda vylepšovali, jsme ji vylepšili. Za to je, já si přijím, kolik je to peněz, 7,5? 7,5, no to není tolik teda, no. Tady jako máme aktuální hodnosti, že koukám, že hodnosti máme 9 000, takže jo, to je všechno, dobře, ok. No, samozřejmě naším úkolem bude se dostat dneska aspoň na podpraporčíka, abychom v příštím díle mohli
dát tady praporčíka a pak a tak dále, takže si myslím, že nás tady čeká ještě hodně kontentu. No, každopádně to má další spam tu branku, tak sem pošleme toto. Tak. Myslím, že počkáme. Jo, a tady to švětlo nesedí. Tam pojede 2 minuty a toto vozu tam pojede jo, jenom 41 sekund. Tak ho tam dáme. Tak. Samozřejmě teda bylo by dobré, abychom kupovali teda vlastně, nebo plnili to ty zakázky, no, zakázky, dobře. Oni to úplně zakázky nejsou, ale chápem se, no. Dneska teda zkusíme udělat alespoň třeba 10 misí, ať máme do toho začátku něco udělaného. No a uvidím. Já se tady podívám, co tady je třeba poblíž, tady koukám, že jsou policajti. Dobře. To je jako určitě zajímavý, že tady jsou policajti, to jako bych vědět. Teda, abychom tady koukali na prázdnou mapu, tak tato mapa, teda tato hra je zcela zadarmo. Tato hra se dá úplně v pohodě najít jak na Google Play, tak se dá úplně v pohodě najít na Google, kde se jí tak hra na počítači. Doporučuji za mě, že je to lepší na počítači, máte v tom jako větší přehled. Ale pokud máte pouze mobil, tak mobil to je taky dobré. Za mě teda bych asi víc vybral ten počítač, jakož to třeba v mobilu udělat nemůžete, a tady úplně v pohodě můžete udělat, tak je toto. Jo, že si můžete zjistit, jo, tady schrnutí, tady třeba přehled, jo. Teďka vidíte, jo, že jsme v minusu 30, že jsme v minusu nějakých 30 150, což dneska bych chtěl teda alespoň jako nějakým stylem dát, takže nám ještě chybí celkem dost, abychom to měli. No. Jo, což teda asi za mě teda by bylo lepší, jo. Tady se podíváme, nebudu kupovat 100 mincí za 1 korunu, ok. A mě se zasekli v nákladnu výtahu, trvá snad na mě třeba nejdýle. Ale necháme to tak, jak to je. Ale naším úkolem je jenom přece jako tady udělat misi, nebo misi. Jo. Já jsem říkal ještě spíš, že můžeme najmout zaměstnance. Můžeme jich najmout třeba 5 za 20 mincí, což jako ne, že by bylo špatný, jo, ale chcem to hrát, jako, takže nechcem utrácet ty mince, takže zkusíme 500 litrů, no tak to je, jo, a to je pěna. A to je pěna, ojojojojoj, joši. No, a my jako nesplňujeme vůbec podmínky. Kolik to má? No, vidím, no. Zkusíme, ale jako... Já se trochu bojím. Trochu víc, že nám bude chybět... Že nám bude chybět 100 litrů pěny. No, počkejte chvilku. Jsem zpátky a nějaký pocit. Velký pocit. Jo, no. Že úplně jako nedokážeme splnit tady potřebu pěnu. No, takže obnovíme. Jo, chybě 300. Jo, a to máme, že za 2 mince. Ale se omlouvám, ale jako já bych to nějak nedal, takže... Ok, aspoň víme, že máme první průser. Že nedokážeme splnit 500 litrů pěny vůbec.
Můžeme maximálně 200, teda 400. Tak to je... Hoši, my jsme úplně v prdeli. Já se ještě teda podívám. Jo, a co z 30? Má 540 litrů. To si myslím, že... že bych to dělal určitě. No, nevadí, nevadí. To snad dořešíme, že ano? Tak, každopádně, já si teda... No. Problém je to, že tady jsou fakt, že tady jsou reálně dvě SAS 20. Zda se nedotu, počkejte chvíli. Co jsem se koukal na technika IZS, tak tam opravdu jsou pouze dvě Sasky 20, takže do budoucna bude muset teda si přistavět nejspíš další požární stanice, abychom toto vůbec dokázali dát. Takže, jo, no upřímně tak si zapíšu teda podstatné věci, jako je třeba například, třeba postavit další požární stanici. Já to jsem dělal nějak v Oscreenu, zkusím teda jako nějak na farmu, uvidíme, co se dá dělat a no. No uvidíme, ale. Každopádně, teďka si tím nebudám kazit náladu, já se podívám. Oho. Chybí 85 000 kreditů. 943. Hitnám to? Zkusíme to? Jo, zkusíme. Já se teda ještě jednou omlouvám za to, že ten první díl byl takový nudný. Ale to první díl a já jsem rád, že můžu vůbec splnit 2 mise naraz, jo. Takže asi tak, no. Ne, samozřejmě já teďka budu hodně na začátku v Oscreenu jako farmy, takže buď budu v Oscreenu farmit a vy to nevidíte, a budeme tady farmit spolu, že to bude takový to, že všechno uvidíte, že bude všechno teda jako, že je natočený a tak. Ale ještě uvidíme. Teď koukám, že Ostraha, letiště Praha. Jo, tak koukám, že jo, tak vylítá Krištof, jasně. No, tady koukám, že se celkem v té proze toho dá vymyslet hodně. Je jakože až moc. Tak, paráda. Konečně to zaměstnance máme splněnýho. Jsem rád. Máme to hotové. Teď počkáme. Jo, tak nepočkáme. Nepočkáme. Chtěl jsem teda říct, že počkáme, než bude další mise, ale to mise trošku rychleji toto. Trošku rychlejc. Tak. No a to bude teda naše ofiko poslední vlastně jakoby, jak to říct, poslední mise a budeme to oficiálně končit a tento požár na Gridu, tak ten si necháme na příští díl. Tak, čekáme poslední minutu 07, 0. Tak. Upřímně teda, co bych, já vždycky se na konci rozkecám, takže to řeknu tady a já samozřejmě budu hrozně rád, když toto video koukáte do konce. Hodíte sem určitě nějaký like a určitě nějaký další rady a tipy do vlastně, co v této hře je jako nejlepší dělat a tak dále. A taky za tu techniku mám zatím teda podle reality za tam opravdu jezdí. No a my už počkáme, až jsem tady navrhu nějaký zaměstnanci a až tady se nám dokončí tato mise, je už posledních 20 sekund a tak dále, no. A příště teda bych to viděl, že budeme expandovat nejspíš asi směr policejní stanice. A to si ještě řekneme na začátku druhého dílu z této série. No,
A já teda budu velmi rád, když toto video dokoukáte do konce. Hodíte sem like, hodíte mi sem i nějaký koment, zda se vám video líbilo nebo ne a my se vidíme u dalšího videa. Tím čau.